Já jsem na zahradě v mateřské školce Kaplická, některé děti už odchází na oběd, některé děti tady zůstávají, protože chceme ještě tancovat. Pojďte za mnou! Máme tady taky prasátko Piggy, který mu je... pojďte za mnou, holky, který s náma bude taky tancovat. Tak, vy si teď trošku rozhejbete tělo a pak řeknete mámě, aby vám uvařila něco dobrýho. A my už taky hejbeme. Pim, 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 pim. Teď. Stávám nahoru. Jo. Para, pa, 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 pa. To určitě znáte od moře, tuhle písničku, viď? A co jste na ní dělali u moře? Máte nějakou sestavičku, kterou si pamatujete? A dáme kroužky nahoru. Holky, jdeme do dvojic. K sobě. Holky. Tak, dvojice. Šup jedna. Šup druhá. Prasátko je moje. Zášlapy dozadu. Teď. No Piggy, ty jsi talentovaný. Tak. A do strany teď, raz, ruce holky lítaj, jo, ještě jednou dáme kroky dozadu, teď, hou, 4, 3, a naposledy stranou, ruce do upažení, tak, opouštím tě, my tleskáme a jdeme na místo. Okolo, jdeme. Ještě pokračujeme. Máme Petru vepředu, tak já ji využiju na nějaký taneček. Tak, šlapeme. Jo. Holky, k Peti se otočte, ať na ní vidíte. Poslední 4, 3 a ještě 2 a my máme naučený jack a jdeme na něj jack, teď. Jo. Stříhám nožkama, pum, kdo tam je za mnou? Jack, 4, 3 a stříhám nožkama. Tak holky, když má hodiny kyvadlo, tak dělá tohleto. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. A jdeme do dřepu na zem teď. Hou. Jack. A 4, 3. Poslední stříhání nožek. Dáme ještě jednou to kyvadlo. Bim, bam. Tak. A stop. Teď. Bum. Teď. Kroužek. Nahoru, dolů. Tak, a jdeme zase kolem celé zahrady. Kroužek teda, promiňte, ne kolem celé zahrady, jenom tady. Tak, šup. Spojíme se do kroužku. Kroužek. Tak, hotovo. Holky, máme ten kroužek? Tak holky, kroužek se nám nepoved, to vůbec nevadí. Jestli máte doma kamarádku, s kterou tančíte, tak kroužek vypadá takhle. Že se všechny chytíte, abyste uzavřeli energii mezi sebou. Mějte se krásně a nás čeká poslední písnička, potom už půjdeme kam, holky? Na oběd. Správně. Mějte se hezky.